Tři uplynulé dekády armády České republiky pohledem bývalých náčelníků generálního štábu. To je kniha pod titulem 9 generálů, která vyšla k příležitosti 30. výročí vzniku armády České republiky. Ministryně obrany je slavnostně pokřtila společně s jejím autorem Pavlem Barochem. Je to unikátní soubor rozhovorů 9 náčelníků generálního štábu od roku 1993 vlastně do současnosti. A je to jejich vlastně pohled na to jejich období, v kterém oni vlastně vykonávali svoji funkci. Na autenticitě knize přidávají fotografie Jana Schejbala. Jsou tam osobní příběhy těch lidí, což je vždycky hrozně důležité, protože ti muži nebyli pouze vojáky, ale měli nějaké osobní příběhy a ne vždycky prostě vedli armádu pod rezortem ministerstva obrany v ideální době. Byli to i vlastně lidé, kteří se museli nějakým způsobem směřovat třeba se škrty, o kterých rozhodli politici. A jsem moc ráda za to, že dneska jich více než polovina přišla. Když si přečtete celou tu knihu a názory jednotlivých náčelníků, kteří sloužili v různých dobách za různých podmínek a snažili se armádu posunout zase kousek dál, takže to dává celkem takový jako zajímavý obraz. Tak určitě to byl dobrý nápad a chci poděkovat všem autorům a všem, kteří se podíleli na tvorbě této knihy, protože je to takové klidné ohlédnutí. Do armádního muzea na Žižkově dorazili například Pavel Števka, Josef Bečvář nebo Petr Pavel. Když jsem na jaře mluvil s panem generálem Pavlem, tak ještě nebylo vůbec jasný, že to bude prezident, a pak se ukázalo, že to bude nový prezident České republiky. A s ním to povídání bylo strašně zajímavé, protože jsem měl pocit, že on už jako nemluví jako generál, ale už mluví víc jako státník. V knize nechybí ani úplně první náčelník generálního štábu armády České republiky Karel Pezl. V době, kdy obsáhlý rozhovor pro knihu poskytl, mu bylo 94 let. Křtu v armádním muzeu se bohužel nedožil.